Ahoj ľudia, s vami je Domča a môj brat Tejo. A dneska si ukážeme zase reakcie na Tadyho. Keby si chceli vidieť, sme doma. A môžeme začať. Tak. My máme další vzadu v té místnosti se sedačkou. Bolo vidno, ako sa volá. Urobil by, bolo vidno, ako sa volá. Počkej. Ale ne, tam je přece ten tajný akvapark, co udělal Jay. Ajajaj, tak dneska budeme muset do plavek. Tak jdem pro tu izolaci. Počkat, jsme byli všichni prezenté. A tuto Adamko leží a kúká. A to nepíštilo. Jo, akvapark u nás doma, ten boží prostě. Hej, mají novou recepci. Tolik novýho Tadyho merče a hore do plavek. Tatínku, proč mi neřekl, že máme doma tajný akvárium? Akvárium? Pardon, akvapark teda, no. Marianko, to měl být tajný akvapark. Jdem se koupat. Tadá! No jasně, díkejte ti. Marianko, ty jsi nejvíc cute. Co? Ty jsi byla černou. Jak souřila? Ty jsi byla tam? Bojan se zbyl jen pantofle. Jdeme do pláče. Oh yeah. Máme tam už takový županíček. Ahoj lidi, tady podle videa. Dneska se rozhodne s Mariankou. Urob, aby bolo vidno, ako sa volá. Tuto čo? A volá sa to takto. Tady máš tobogán. Musíme to na boxu. Máme taký istý ovládač ako má Tady. Tak tam sa otvára. Ja vám to nechcem pokaziť. Volá sa ten televízor senzor. Volá sa ten televízor senzor. Ale teď to je zákon do akvaparku pro hosty. Jay chtěl vybírat 8 000 za dítě a 15 000 za dospěláka. Chápeš to? Za dospělou opici chtěl tolik peněz. Jo, jasně. Já jsem říkal, že to je super akváč pro Elísku. Podívej, kolik je tady věcí. To přece nechcem vyvinout. Seš? Prostě takových věcí tu je. Tak ježiš, nepadej, klubu, nepadej. Jo, já už vím, co máš v plánu, já už to chápu. Polejt ten tobogán, že jo? Tak až na mě, to skvělý jako blázen. Víš, na mě necákej. Koukej na tu popičku, jak je hustá. Tady máš popičku, na, posadí tam. To je stylový. Tohle je pro miminka, viď? Tohle je zážitek. Jo, tolik kamer mám najednou. 2 kamery, koukejte ho, 2 kamery, oh yeah. Postavíš mi prosím tě ty hady? Toho rovnou vypadá, že je víc, ale on je velký dlouhý routěče. Tak si hraj s čím chceš, Ajko, ale je fakt kosička. Zanec! Koukej, malé hádko. Majko, to já přežila. Tady mám pantufle, tady youtuber, který pořídíte na tadyshop.cz. Tady.cz. OK, tak pro Marianku je tohle totální ráj. To znamená, že Jay udělal tu tajnou místnost u nás doma. Fakt kvalitně, Jay, chválím. Podívejte, na recepci tu prodávají moje pucle, Newfikův polštář, takhle pěkný. A môžete aj náš merč vidieť na... Prepáčte, reklama. Chod, prosím, bratko, prepnúť. Reklama. Reklama! Ještě na Tadyshopu jsou mnohem levnější. Máme tu cukrový vaty, máme tu tady drinky, máme tu hrnky moje, Newfíkový, flišáka Newfíkovýho, Pexesa. A teď se podržte, protože na e-shopu tadyshop.cz máme mnohem víc hustýho merče, takže objednávejte o 106. Tady jsou záplavy. Podívejte, všude tady nás dají.
Tak dobre, sme na konci videa, lebo nemôžeme mať také dlho video, lebo sa mi vypne. Tak čaute, vidíme sa s vami od Slovenska. Čaute!